pak, to je těžko. To já mám problém, když to mám odbrzdu. Tam si. Ještě nerozumíme. Zatím. Je to dobrý, ano? Co tam máš, Ondro? Ondry. Je to dobrý? No všichni máme radost, to víš, že jo? No, zatru. A je krásně stojí, tak pevně, jakože. Ale Do mě se má to ponožky nebo nezbyt. palučky, ne? Ponožky. To je úžasné. Nic ho nezajímá. No ano, no jo. No co to je? No ukaž, jak jsi šikovný, ukaž, no. Pojď za mamkou, pojď. Podívej se na to. A už to